A startováno! Děvčata, klid byl, nebývala, bylo pokončat. Tak jsme se... Amen na luté. Tam se nám nepodařilo nabrat, bych řekl. Říkám ještě jednou. A je to sympatické, že děvčata to nevzdali, jak ti to dokončit? Tam máme opět otevřený ventil, problémy na rozdělovači. Takže bylo to velice sympatické, já si myslím, to je slouží potlesk.